Zdravím všechny mé diváky a dneska tady mám na opravu tento prodlužovací přívod. Je to přívod, který má přepěťovou ochranu a to je pro 230 V, tak pro telefonní kabel. Dále je zde vypínač a indikace zemění. To znamená, že tady by měla svítit ledka, pokud je to dobře uzemněno a pokud ne, tak by měla buď to zhasnout, nebo by se to mělo odpojit, co přesně nevím. Dále je tady vypínač a dále je pak tady další kontrolka. Mělo by to zvládnout 10 A při 250 V. Podle popisu závady tam dochází k nějakému jiskření a k výpadku výstupního napětí, takže si to vyzkoušíme a podíváme se, jak to případně řešit a opravit. Tak do zkratu to prý nejde, ale já to stejně zkusím nejdřív přes žárovku a zároveň uvidíme, když to neuzemní, jestli se rozsvítí kontrolka. Takže zapojuju do zásuvky a neděje se vůbec nic. Kontrolka uzemnění nesvítí, tak já to odpojím a zkusím to uzemnit. Tak vyzkoušíme znova. Tak a stále svítí kontrolka uzemnění, ani kontrolka napájení. Zkusíme změřit, jestli je v zásuvkách nějaké napětí. Tak vidíme, že napětí je nulové na výstupu. Takže zjistili jsme, že prodloužka nefunguje a že ani pohyb průchodky a pohyb kabelu nic nezmění. Tak si ji rozebereme a podíváme se, jestli něco neuvidíme dalšího. Vůbec nic není. Můžeme tady vidět takto dva varistory a nějaké tavné pojistky, nicméně to patří k té internetové zásuvce a není to nějak spojené se zbytkem rozdvojky. Pak zde tady vidíme průchodku, nějaký plošný spoj a nějaké tlačítko. Tak můžeme vidět, že vypínač funguje, takže problém bude někde dál. Tak deska tady drží za vypínač, tak ji budu muset bohužel rozpájet, abych ji mohl vytáhnout ven. Dále jsem zjistil, že při zapnutém vypínači je jeden vodič průchozí a druhý je přerušený. Když si představíme vidlici v zásuvce, tak tady máme pravou zdířku a tady máme levou zdířku, a takže můžeme vidět, že pravá zdířka je spojená s hnědým vodičem, což je tedy nulák. Takže nulák je zde značený hnědou barvou. A na modrém vodiči, což je tedy fáze, je zde nějaké přerušení. Tak po spoustě práce jsem rozpájil bezolovnatý cín a dostal vypínač ven. Tím pádem jsem mohl vytáhnout tady desku a podívat se, jak vypadá. Takže tady můžeme vidět takto dva varistory a vedle každého je teplná pojistka ve smršťovací bužírce. To má asi fungovat tak, že až se varistor zahřeje, když by tam bylo jenom nějaké lehké přepětí, tak varistor se neodpráskne hned, ale začne topit a tím pádem zahřeje tuto teplnou pojistku. A ta se následně přepálí. Toto řešení je zde celkem dvakrát, tady je dokonce pojistka mezi dvěma varistory a tady je to jenom jeden varistor. Pak tady jsou nějaké odpory, ty mají asi vybíjet tento foliový kondenzátor. Pak je tady tlačítko, které nevím na co je přesně, ale zřejmě má přerušovat fázový vodič při nějakém problému. A pak je tady tento obvod, který má sloužit jako detekce uzemnění. Po propípání jsem zjistil, že vypínač funguje, a takže má teorie taková, že zde bezolovnatý cín vypověděl službu. Ach, že zde pouze došlo ke studenému spoji. Tak ještě si vyzkoušíme přes žárovku samotný vypínač, jestli funguje tak, jak bych očekával. A vypínač by měl být teďka zapnutý.
Tak teď vypínač vypneme a zkusíme znovu. Tak a vypínač funguje. Teďka ještě druhý pol, který ovšem byl předtím bezproblémový v obvodě. Jinak samozřejmě ten obvod mám vypnutý, když tady přepojuju krokosvorky. Takže znovu teďka je spínač vypnutý. Jsem připojený na druhém polu a dám do zásuvky žárovku. Tak a nerozsvítila se. Takže odpojuju. Spínám vypínač. A znova. Tak vypínač funguje. Můžeme vidět teplně namáhaný plošní spoj pod rezistorem. A já zde teďka proměřím transistor a diody, abych zjistil, jestli tady tato indikace uzemění nefungovala taky kvůli studenému spoji u vypínače, a nebo jestli nefunguje, protože je to nějaký jiný problém. Tak diody fungujou. Tak a zdá se, že tady vedou takto dráty s obou pracovních vodičů, a i z fáze, i z nuly. A tady bude asi nějaký dělič, který bude proti zemnícímu kabelu sledovat napětí. A když bude dostatečně vysoké, tak se díky této zenerce a tomuto transistoru tady rozsvítí ledka. Takže já se teďka znovu připájím vypínač, pokusím se o něco líp než výrobce. A pak si rozvojku vyzkoušíme znovu. Takže v tuto chvíli jsou pájené spoje opravené a prodlužovací přívod by měl normálně fungovat. Tak jdeme si přívod vyzkoušet. A můžeme vidět, že napětí zde je. Tady pak svítí kontrolka 230 V 10 A. Zeleně lehce. A kontrolka uzemění nesvítí. Takže já teďka odpojím napájení a přívod uzemním. Takže teďka už svítí obě kontrolky. Uzemění, že je v pořádku, a i kontrolka napájení. A výstupní napětí je 232 V. Tak teď jsem přívod připojil do zásuvky už bez žárovky. A zkusíme si ji zatížit. Tak po zapnutí zde máme plné síťové napětí a svítí obě kontrolky, takže uzemění je v pořádku a napájení taky, a vyzkoušíme zátěž. Tak vidíme, že ani po zatížení přibližně 8 ampéry nijak nekleslo napětí, respektive kleslo 2 V, co už není až tak strašné, na to, že je to pouze pro 10 ampér dimenzované. A na druhý stupeň výkonu kleslo samozřejmě trošku víc, nicméně vidíme, že prodlužovací přívod funguje. Ještě zkusíme vypínač. Takže to by bylo z tohoto videa všechno. Hlavní jeho účel byl, abyste viděli, jak funguje takovýto prodlužovací přívod vevnitř a jak fungují dané ochrany. Takže viděli jsme, že tam máme varistory, které to mají chránit před přepětím. Dále jsme viděli tepelné pojistky, které jsou u těchto varistorů, v případě nějakého menšího přepětí, které trvá delší dobu, když to není špička, že to vloží někdo připojí na 400 V, tak tam jsou ty tepelné pojistky. A dále jsme viděli, jak funguje indikace uzemnění, která má přes rezistor připojený jeden pracovní vodič a druhý pracovní vodič a proti zemi pak měří napětí. Takže když prohodíme fázi a nulu, tak se stále rozsvítí, ale když už tam není uzemnění nebo když je připojeno chybně, tak se nerozsvítí. Pak tady je galvanicky oddělený od zbytku systému tento telefonní kabel, který má varistory, tepelné pojistky a tavné proudové pojistky. Přívod je v tuto chvíli opravený, viděli jste, že tam šlo pouze o studený spoj, takže poté, co jsem cín nahradil kvalitnějším cínem a spoj přepájel, tak přívod funguje. Takže já vám děkuji za zhlédnutí videa, budu moc rád, když mi dáte like a nebo podpoříte kanál odběrem.